Chłopiec, chodź na to. Także Tomasz Bolsztyn z Bobrowniku jedzie. Tomasz Bobrowniki, chodź na to, chodź. Także będziemy dał. Jak to vypadá s tím naším kamarádem? Ani ten poražení teda mě nějak tak už netáhl. Jo, jak je ten mistrák. Který jsi skončil před lani? 33. A to jsem posral. Ve svojí nebo ve všech? Ve všech. To jsi posral tu bariéru? Tu bariéru jsem posral. Jinak vole výběhy a všechno, tak dá se říct, byl v první den. Jsi mladý, vole. No, takže jsme dostali zprávu, že Rikvalu je tady pro toho našeho kluka z Dynišné. Lukáš Kosík se dočká první pomoci, on už právě má, ale dočká se toho, že pro něho přijedou, takže kluci, kdyby náhodou, kluci, Pavle, jo, kdyby jel, a tak jo, puste až sem. Tomáš, záber! A pojď, dávej, pojď. Pavlík má instrukce, aby sanitka mohla projet v pohodě. Takže pojď, dávej, dvě Bčka máš před sebou. Máš tam čas? No a kluci, jak zrovna, tak ze dvorců mají, dá se říct, třetinu svýho závodu za sebou. Tak ale... Samozřejmě, potom je potřeba ještě uklidit a tak dále, takže to nebude třetina, ale jsou na začátku. Je to tak? Hej, za chviličku bude borec s číslem 15, Tomáš Bolsztyn z Bobrovník. Jenom vanku v klopec. Dá se říct, v Ústretí poběží 332 metrů. Už je tady. Takže vlastně nás nic nehrozí. Takže Pavlíku, klině, pust tady, jo? A to je kdy? Děkujeme za to, že přijeli pro Lukáše, no a startovní číslo 16 může být nachystáno. Dívej se na balánu. To je dobře, ale... Jde dál. Číslo 16, Ondřej Brat, Ostrava Hradová. Ondra Brat z Ostravy Hradové na startu 13. ročníku Slezského Hartkamena. Takže vy od toho 18 nejedete, jo? Asi jo, ale nevím, kde má pod uhledem. Tak asi, já nevím, no. Máme akci u nás, takže to je taky na hlavu. Může. Jo, pechujde. Figura, oši. Kluci, tak, Ondra může, Ondra si zkontroloval. Dobře, je furt porva. Pašek ještě nepěk, jo? Má být běží za chvíli. 17 asi. Běží 15, tak on 17. To nevadí, udělá Bčka a můžou přejet v pohodě. Ne, on je potom ten David. Víš, věci má tyhle. David je na vrchu. Dej mi ten můj, dej mi to moje číslo. Ade, Ondra Brat, Ostrava Hlavová, na startu. Tu je. Ondro, pojď, hezky jdeš. Ondra to dá. Pane, kde pojď? 28. Ondra, to umí.
Trevor, no, položíme. A Ondra může zase makat. A kluci z Rudna, z Edwardsu, jsou zase v jednom kole. Tak. No a my tady sledujeme poza zátiší práci záchranářů. A to jsme doma, že už je mluvky, ale jede furt. Lukášovi Kosíkovi přejeme brzké uzdravení. Lukáš usedá do polohovacího lehátka. Děkujeme místním zdravotnímu týmu a děkujeme týmu záchranářů Moravskoslezského kraje v Bruntálu, že se o našeho kluka postarají.